jsem správce snu. Ahoj, jmenuji se Daniel Pokorný, je mi 18 let. Pocházíme z malé vesnice Vlkoši Předova a stolní tenis hrám závodně 2 roky. Zdraví, jmenuji se Joška Řiošek, je mi taktéž 18 let. Mezi mé největší zálady patří stolní tenis a spoustu dalších sportů. Jak nás tady vidíte, jsme parta mladých kluků, kteří jsme součástí oddílu stolního tenisu ve Vlkoši. Tak vás zdravím, moje jméno je Jakub Barták, taky je mi 18 let a rád hraju pinec, no a myslím si, že robot by nám velmi pomohl při tréninkách a určitě bychom pomocí něho dosáhli lepších výsledků. Dobré, jmenuji se Tomáš Krupa, je mi 16 let a myslím si, že robot by byl velkým přínosem pro mé mladší kamarády z kroužku stolního tenisu. Přihlásili jsme Se, do Vaší soutěže Dream catcher, chceme si chytit náš sen, a tím je robot! Takhle už nás to vážně nebaví. Chtělo by to nějakou změnu.